Nazar, tady klidně zdraví vás Raider, já jsem společně s Nerem. Je, Péro, zdraví tě Nero. A dneska se budeme schovávat ve vězení. Tak jo, startuju to. Tak jo, jdem na to. Jsem zvědavý, kdo bude první baby. Teď jsem to chtěl říct právě, no. Jestli budeš ty baby, nebo já budu baby. Jo, miluji to dítě, kouká, jsou čepicí. Jo, jako usmívá se. Jo, je veselý. Kámo, já jsem baby. Se, počkat, tak jo. Fakt? Nemusíš dělat ještě hide and seek, jo, tam se jo. Rozhodne. Mhm. Tam bude ta rozhodující četa. Tak. No, bude to docela hádko, protože to vězení je docela velký, takže tyhle schovat se tam někde. Jo, já nevím, mohli bychom se dát nějaký pravidla, nebo tak... Jo, já jsem čelý dítě. Takže teď můžeš jít kdekoliv, ale budeme se dávat nápovědy, jo? Jo. Tři nápovědy prostě si dáme. Takže vždycky, zeptám se tě prostě na tři věci a ty musíš třikrát odpovědět. Dobře. A pokud je vyčerpám, tak už ne. Mám 10 sekund a jdu na to. Jsi schovaný už? Jo. No jako skoro. No jdu. Můžeš užít, víš co? Černoušek jde. Tak jo, mám první otázku. Jseš vevnitř nebo venku? Vevnitř. OK. Vevnitř, ale neřeknu ti přímo kde. Sakra, proběž, prosím. Ty někam běžíš. Neběžím. Já tam neprolezu, sakra. Proč tam máš vidličku? Štětec. Kámo, chápeš to, že já už jsem tam byl, ale já jsem prostě, no dobrý zběr co pacil, no tak to bylo rychlý prostě, no. Mám tě. Já jsem tam prostě neprotáhl, já jsem měl moc velkou hlavu. Tak jo, jdem na to. Dobře, tak jo. Tak běž se schovat, teda, už tam budem. Teď se jdu schovávat já, no. Sakra, trvá, jo dobrý už. Tak jo, máš na to 30. Je. Tak jo, jsem schovaný. Dobře, já stejně nemůžu ještě jít, takže jsi nějak rychle to budu. Jo, jako byla to rychlost docela. Já jako si 10 sekund běhla a ty už jsi schovaný, tak pojďme. Ne? Jo, mě napadla taková schovka, víš, zajímavá. Tak jo, černý bojak, na to, mám na tebe otázku, jsi vevnitř nebo venku? Jsem venku. Venku jo, takže to jsi někde na dvorku. Jo. A honíš tam zágorku. Jsem prostě venku. Proč jsi otevřel popelnici? Jo, takže ty mě možná vidí. Počkej. No, teďka si. Kam jedeš? Jsme rozhodně přeparkovat jenom. Můžete přeparkovat káru, jenom mi to tam nesedělo. Kam jsi sakra odjel? No chcípl bych, kdybys tam byl prostě vzadu, já bych se ho takhle odjel. Ne, tam nejsem. Ještě máš dvě otázky. Jsi někde v křoví? Nejsem v křoví. Ještě máš jednu otázku. Jsi někde tady v tomhle prostředí, kde se pohybu, nebo někde... To je moc konkrétní otázka, to nemůžu, bych ti řekl už, kde jsem, jakoby. To je těžký, kámo, že venku. Jsi ve stromě? Nejsem ve stromě. Tak vyplácel si nápovědy. No, řekl tak nějaký show prostě, vyplácel si nápovědy, pane, a teď už je to čistě na vás. Máš ještě 3 minuty, 3:30. Protože ty to mi, kámo, zajímavé, kam se schoval teďka, hlavně, že tady jsou hodiny obrovský. Hlavně jsem prostě venku. Nejsem vevnitř, takže nemusíš chodit vůbec nikam dovnitř. No hlavně, tady to je docela jako velký venku, že jo, že tak vezmeš. No je to, ale chápeš, je to nápověda, nejsem v křoví, nejsem venku, ty máš, teda nejsem v křoví, jsem venku. Prostě kde jinde hledat, víš co? Jenom venku. Takže můžeš vědět prostě to, že jsem někde za něčím schovaný. Já tě vypátrám, to je slupka od banánů. A já teda nevím, jestli jakože venku se počítá i prostranství ve vězení. Jako může se počítat, no. Ale nepočítá, jako v mém případě, nejsem tam. To jsem měl potřeba vědět. Takže počkej. To jsem ti jakože dal jakoby čtvrtou nápovědu. Čtvrtou nápovědu, no. Nebo jako protože ono to taky jak kdyby venku, že já zbra nevidět si to, ty komu, kde to můžeš být schovaný. Když jsi venku. Tak podívám ještě třeba tady, ale tady už... Oh lala! Jo, to je pes. Ty jsi našel psa. Já jsem kámo našel psa, já jsem myslel, že to jsi ty. Proč jsi na toho psa udělal? Oh lala! No já už myslím, že jsem tě našel prostě a to byl černý pes. Jo, ty máš docela doga. Počkej kámo, tak to mi teďka ale docela nesedí, protože jako jestli ty jsi tady venku někde. Kámo, ten pes je úplně idiot. On prostě kámo nestopaří. Proč by tě měl stopařit? No, stopořit? Jako, stopořit. Oh! Sakra! Ale měl jsi dobře schopný, to pár nenapadlo do poslední chvíli, že bys tam mohl být. Ale byla to dobrá skupka. Byla to dobrá skupka. No jo, prostě nápovědy. S těma nápovědama, ale jako aspoň to netrvá tak dlouho. No právě no, jinak víš co, kdybych chtěl dát jenom vevnitř, tak by to bylo úplně nadlouho zase, jako takhle aspoň to je trošku jako záživnější, jakoby. Pojď, okay. Když klidně jde, jsem schovaný. 3, 2, 1. Tak pojď za to. Tak jo, první otázka, jsi venku, vevnitř? Vevnitř. Tak jo, takže to bude někde kafetérie určitě. Dávám tam kafe. Kamu, doufám, že jsi nešel zase na to stejné místo.
Akorát za ten koš Ne, prostě. to jako, takhle, chceš to brát jako otázku? Bo to můžeš Ne, asi ne, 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 zkoumat, ne, no, ne, no. ne, ne, ne. Jako můžeš se mít podívat, že jo, jako. Co je to dobrý place, ale... A ti kámo, já jsem zase na takovém místě, že tě ani nemůžu vidět. Takže nevím vůbec, kde seš. Že ty mě nemůžeš vidět. Jsem ti dal se nápověd, teď, ano. No, ale dal jsi mi sám, takže jako... Jo, jsem se nezeptal. Jo, v pohodě. To nevadí. Kámo, já nevím, jestli vydržím 4 minuty na tomhle místě. Jako proč? No, protože to je divný místo, sakra. No, ne, prosím tě, slyšel. Takže budeš někde tu. Jo, ale můžu být někde venku, víš o tom. Řekl jsi mi, že jsi vevnitř. No jako jasný, zatím jsem vevnitř. No jak zatím už? No jsem vevnitř, že, ale neřeknu kde přímo jakože. Já nevím ani kde se pohybuješ vůbec jakože, bo já tě nevidím teďka. No jsem v kuchyni. Jo, jsi šel jako uvařit. Jsi dobrý. Jsi v celách? Je to jako otázka? Jo. Nejsem. Hmm. To taky byla docela jako hodně konkrétní otázka, ale tak zase se teďka snížilo to no, místo kde můžu být. Já si myslím, že mě najdeš, ale jako až tak za minutu třeba. Tf? Kamo, už jsi byl všude. Ty musíš být tady, sakra. Ty jsi mě slyšel prostě. V lednici taky nemůžeš být. No, to bych umrznul. No, ale že tam jsou nanuky. Dal bych si nanuk. Ne, nejsem v kuchyni, ani v kuchyni nejsem. Takže jsi v kafetérii. Furt kafetérie. Kda papa. Byla to otázka nebo ne? Máš pořád ještě jeden pokus, takže si můžeš si zeptat na cokoliv. Sakra, kde jsi? Jsi černoch a já tě nemůžu najít. No a právě kámo, černoši se umí nejlíp neuklidně schovat. To, jak to můžeš vědět, že se černoši umí nejlíp schovávat? Tak to jsou většinou gauneři, že v Americe, tak ví jak se schovat. No až kámo, až bude tak 10 sekund a dám ti jednu takovou další nápovědu. A to ti asi moc nepomůže. Jako takhle, jsem strašně stísněný prostoru, vypil jsem saponát a nevím, jestli jsem otrávený. Tak vůbec nevím, kde jsi byl, absolutně. Byl jsem nahoře. Kde je nahoře? Na druhý patro věznice. Tam jsou ty, že jo, tam jsou poličky a skříňky a jsem v skříňce zavřený. Ukaž mi, kde jsi byl teďka, teď nehrajeme, ale ukaž mi, kde jsi byl. Tak jo, pojď. Jsi nahoru a tady. Počkat, co? Ty jsi mě neviděl? Jsi musel vidět. No jako ono, když se zavřeš do toho kabinetu, tak prostě nemůžeš koukat ven. Kamo, ale jak se tam dostal, mě tam minule nešlo se dostat. Já jsem nějak ty saponáty prostě dal pryč a nějak se tam jako probuknul. Poslal jsem se tam nějak. Jo a já, když nějak, nejde... Prostě, nějak jsem skákal prostě a nějak jsem tam pak dostal. No můžu za chain. Kamo, vtf, jak se tam mohl dostat, mě to nejde. No já jsem prostě furt skákal a nějak jsem se tam dostal. Jo, ty se zavřel. Asi jo, a prostě byl jsem tam, no. Tak to je ono. A tady jsem prostě celou dobu čekal. Slyšel jsem tě tady někde prostě. Jsem slyšel, jo, tak to je dobrá schovka, no. No tak jako dej mi asi ještě... Nevím, jo, já se jdu to tady zavřít a dám ti ještě 30 sekund. Ještě počkám do 10. 30 a půjdu. Jo, už může žít. Jo, okej. Okay. Tak jo, dám si dál nápověd, prostě jsi vevnitř nebo venku. Venku. Ty kokos, venku to zrovna takový chaotický, no ale... Dobře. No, no má je použít všechny nápovědy za jedno. Křoví? Jsem v křoví. Já to nesnáším, teď, křoví. Teď budeš muset procházet všechny křoví. To je úplně strašně chaotický tohle. Že ti křoví tady úplně milion, že jo? No a tady pes. No dobrý kámo, kolik tady je těch křoví, sakra, the fuck. Ty budeš kámo někdy na zahradě, si myslím. Na jaký zahradě? No jakože zahrada a věznice. Tomu se říká zahrada ve vězení. Ne, ale... Jakože vězni prostě říká, jdem na zahradu. Jdem na zahradu se zacvičit. Ne, tak to bude třeba asi někde tady. Šeby tady. Fuj. Ty jsi myslel, jakože tady bude slyšet? Na mě brže židle poslední dobu, takže jako... Jo, takhle. Tak kámo, ale kde se kreseš? V křoví. No, děkuju. No musíš pročesat všechny křovíčka, já že jo? Já nemám žádný křovinořez. Už jsi prošel všechny křoví, nebo ještě ne? Koro, teď mi přijdeš už asi jo. A... Co? Co je? To bylo.
Nechápu, co je, VTF. Protože nějaký kopeček. Nějaký kopeček, tam schovali, ne, věznici, hle, nebo jistě. No oni jsou občas i kameny, že jo, tam, z nějakých těch křových. Kde jsem? No v tom křoví, kde jsem teďka já, protože mi tam vyběhlo drag raiderko. Ne, nejsem. Tak proč mi to sakra vyskočilo? Já nevím, jestli tam někdo vyskočil. Fakt mi vyskočil, má to nevyskočilo. Jseš tam! Kámo, však už se to křoví pro... Řekni mi, proč se zvracel do toho křoví, když už si to křoví procházel jednou. Proč se znovu do něj vrátil, vysvětli prostě mi to. Ty tady seš, já to vím, že tady seš, stojím dítka na ale vysvětli mi, proč se zvrátil do toho křoví, když už to prošel jednou. Vysvětli mi to. Jo, to se pak vypadá, já jsem no řekl, ale proč? Já nevím, já prostě jsem šel první. To se to ti vypadlo jako, že si to prošel už to křoví jednou? Tak VTF, tak počkej, jsi v mě nebo ne? No jsem? To je jasný. Jen prostě vyběhlo třeba. Ale prostě mi nejde do hlavy, proč jsi tam vrátil. Když už to křoví prošel prostě předtím. A nevyběhlo ti tam žádný drag raiderko. Až potom prostě protože jsi probíhal další, no ale proč jsi tam šel znovu, mě to zajímá, proč? Prostě jen tak si byl jiný do dalších jiných křoví? Já jsem se chtěl znovu občeslet si náhodou, nejsi v nějakém z nich. Jo, takže protože bys procházel znovu z všechny ty křoví. Já bych je prošel klidně znovu. Klidně. No, to je jedno. No, už jsme dohráli 4 hry. My jsme dohráli 4 hry. No, už jsme dohráli 4 hry. Aha. A ty jdeš za předpikou. Řekl bych, že jsi vyhrál, myslím. Že předtím jsme se oba dva našli a pak jsem tě nenašel a... Počkej, ne, 2-2 to je. Ty jsi mě našel jakoby, ale nemohl jsi mě chytit. Mhm. No. Tak nevím, no, nevím, proč tady jezdíš to v autě. Každopádně, myslím, že tady můžeme ukončit. Asi jo. Pokud byste náhodou chtěli, abychom si zahrali tady mod, kde utíkáte z vězení, že dítě je prostě policista a táta musí utíct z vězení, tak tady dejte aspoň 2000 lajků a možná to natočíme. Mhm. Tak jo, mějte se krásně u dalšího videa, čus. Točíme kolo.